Ve středu 26. listopadu se v kavárně Savoy konal pod záštitou studentské organizace Munie taneční večer v rámci doprovodného programu plesu studentů Masarykovy univerzity. Studenti se tančírny zúčastnili v hojném počtu a vytvořili tak jedinečnou atmosféru. Večerem provázel zkušený taneční lektor, pod jehož vedením si studenti mohli zopakovat vybrané latinskoamerické tance. Během celého večera měli studenti rovněž možnost zakoupit si lístky na ples, který se uskuteční ve středu 3. prosince v hotelu Voroněž. Pro Muni TV Klára Hanačíková, Monika Foretová a Laura Kováčová.